Vítám vás, dámy a pánové, u dalšího dílu Black Light Show. Tentokrát máme rovnou dva hosty. Máma mi vždycky říkala, že když se stydím, ať si představím ty lidi nahatý. Tentokrát to nebude takovej problém. To flusila bych ti na něho, ale já nemám sliny. Tak holky, jsem z vás trošku nervózní, protože poprvé jsme tady v té show ve třech. A ve třech je vždycky trošku problém, že jeden by mohl být na ocet, jo? Že když tak, kdyby jedna z vás nemluvila, tak ta druhá může třeba, nevím, předstírat orgasmus nebo něco podobného, co vám bude sympatický. Jste jedny z nejznámějších pornohraček v Čechách. Jak jste se k tomu dostali? Která z vás začala? Jak to bylo? Já? Takže to bylo tak, že jednoho dne mě jeden fotograf napsal na Facebooku, jestli nechci fotit. A bylo to za celkem hezký peníze. Tak jsem si řekla, wow, to je dobrý. No a tak jsem hledala na internetu a tam byla nějaká nabídka, jestli nechci jít fotit a shooting, a jsem předtím nevěděla, co to znamená shooting, video, nic takhle. Říkám, no, jo. A byl to casting, ten známý bílej gauč, tak jsem udělala ten casting, no a řekla jsem si, je, to je dobrý, to mě baví. Tu bombu, co jsem dostala od těch lidí, protože ona si vlastně... Já jsem si vlastně postavila Facebook, takže žádnou jakoby kritiku a nějaký jakože, jak potom hejtujou, že jo. Ty zatočila porno, blablabla. Bla, bla. Takže jsem to schytala. Takže to schytala všechno já. Ona teda. Pendlou to hlavu, nevím co první. A to, a pak teda jsem říkala, že by byl pak skvělý nápad, jakože když jsou ty dvojčata, aby se natočili prostě něco spolu, no. Řekla jsem teda jo, ale bylo takový... Ne kvůli tomu, že jsem chtěla točit porno, ale spíš odejít vlastně z toho rodinného podniku, z té vesnice a poznat vlastně tu svobodu, to město, ty nákupy, party a tak jo. No a samozřejmě jsem to nedávala vůbec prvním rokem, takže jsem úplně, začala jsem točit, ale rychle jsem skončila, protože jsem absolutně psychicky toto, party, toto, všechno možný, tak jsem říkala, prostě končím jako no a samozřejmě říkám si, že zase to je škoda, no. Když už s tím začala, no. Tak ať to dodělá, ale musí být s tím jako člověk smířený. Když už to dělá, tak pořádně. Musím se zeptat, jste stejný úplně všude? Ne. Určitě ne. Jako, můžeme to zkusit tady to... Jako zkontrolovat. To by nám ukázalo. Stopněte kamery na chvilku, než tak. Není ne, to stejný. Vzorku, no. Spousta lidí by se jako nejspíš chtěla dozvědět, jestli herečka jako taková má porna, když točí, orgasmus. Když chceš, tak jo. Když chceš, tak jo, ale není to nahned. Teda já to tak nemám. Jo, takhle, já vám to vysvětlím. Když chci, aby ta scéna mě bavila a prostě nezývala tam nudou, nebo... Nebo nevyslala na to, co si dám k jídlu. Nebo já vždycky ty scény prostě myslím na to, co třeba budu dělat, nebo tak. Jo, přesně tak. Jo. Nebo večer třeba, co budu dělat. No, až skončím, co si to, no. Co budu dělat, tak, tak že jo. Mají to takhle všechny holky, nebo jenom holky jako sportu? Já nevím. Jak vypadají vaše firemní večírky? To by mě hrozně třeba zajímalo. Masakrálně. Poslední dobou bylo, že já jsem měla, nechodím radši. Já jsem měla poslední, co jsem byla teda já sama, ve své kdy bohužel, tak mám v oknu jak výlohu jako. A říkám, to si dělá z mě prděl, ty bohu. Tak ta holka, když jsem tak naholu, pak jsem byla naštvaná. Naholu? A já jsem jí sehnala, ona to zvedne, říkám, ale jako nechybí ti něco, ona jo. Nezájem, že mi to tipla, ne? Ty večírky jsou fakt divoký, no. A jsou dobrý. Já nemám ráda. Já na ně nechodím prostě, no, radši. No. Když natáčíte, co váš osobní život, dámy? Dámy? No. Náš osobní život je úplně jiný, než si všichni lidi prostě myslej, jo. Protože oni si myslí, že když děláme to porno, jsme totální nymfomanky, ale ta aspoň u mě, nám i u sebe, tak to není, že jo. Jako život můj je tak, že stávám. Vařím, lízím, peru, sedám se. Pak jdeš do práce na jako normální člověk. Jako normální člověk, pak se vrátím a to je v pohodě. No tak já jsem totální jeptiška, že jo? Jako tak, určitě. Ne, že bych to nepotřeboval, ale když jako nemám toho partnera, tak já nepotřebuji někde poletovat a... A radši si to děláme sami, že jo? Těch vašich partnerů, tak když máte ty svíčky, teď je už potom jako posledním filmu titulky doběhly, no. A má přijít na první sex, nejsou trošku nervózní jako před váma, že si řekli, ty jsou zvyklí prostě na bomby a teď chudák Dumky Žalky a to. Já si myslím, že jsem i víc nervózní já než ten kluk, protože si myslím, že očekávám nějaký wow. A já mám takový blok, že prostě, no že se bojím, no, jako, že budu třeba zklamený. A víc to asi myslí taky, že jo? No právě.
Jako já si myslím, že oni jsou taky nervózní a že se snaží jako králíci. Ale já jsem taky jako vlastně z nich víc potom nervózní, protože nevím, co ode mě jako čekají, jako nějaký psí kusy, ale já jsem taková já jsem taková, že i v tom sexu, že spíš myslím na toho druhého, než sama na sebe. Jo, protože jako i ve svém životě jsem taková, že mám ráda ty výhry a být ta nejlepší. Díváte se někdy na své vlastní filmy? Jako že byste si řekli, tak tohle mi prostě vyšlo, jako tahle role, to je ono. Jsem na ten film pyšná, i když taky to řeknu jako blbě, ale musíme se na sebe koukat, co vylepšit a tak. Takhle, nedívám se jako úplně na ten celý film, tak to přeskaku. Co byste poradili, teď jako divačkám, kdyby chtěli vylepšit svůj sexuální život a dát mu úplně jako jiný rozměr a vyšší level? Tak rada od profesionála. Takže určitě, aby se prostě nebáli ničeho, ale samozřejmě nemůžou třeba kluci nutit do čeho nechtějí jít. Můžeš říct, že hlavně mluvit o tom, jako co se týhle líbí. Nebát se, no. Nebát se komunikovat společně. Jo, tohle neděj takhle, ale prostě nějak hezky, ne? Ale hlavně ne urazit se, že jo? Urazit, prostě nějak hezky. Třeba kluci mi píšou, že třeba ty holky se bojí toho análu, tak jim poradím, jak na to jít, jo, protože oni jsou ty... Ano, samozřejmě. No, aby se uvolnili, blablabla, a takovýhle, jaký pomůcky mají používat a hlavně do toho netlačit, no, takže třeba. Můj sen je trošku i taky takovej, mít třeba školu pro pornoherečky a neboli normální holky, který by se prostě chtěli naučit dobře. Milovat. Milovat. Kdybyste náhodou se stalo, že do budoucna už točit nebudete, co byste dělali? Já bych chtěla mít třeba svoji nějakou modní značku, vytvořit třeba nějaké svoje hezké boty a pak je prodávat. Určitě bych se chtěla věnat té hudbě, protože se teďka učím hrát na těch play. U DJka. Hodně mi to baví, jo. Je to takový vyprutí od toho všeho, od toho biznisu. A potom teda, jak jsem nakousla, že bych chtěla mít svoji vlastní produkci a už na tom pracujeme, viď? Jo. Takže se máte na co těšit. To teda máme. Holky, teď tady mám pro vás takovou past. No. Tady máte štítky, každá máte nápis ona anebo já, tak si dejte do rukou tak, abyste věděli, která je která. Mm-hmm. Já vám také budou otázky a vy budete ukazovat, co si myslíte a neříkejte to nahlas. Jo. Která z vás má radši sex? Která z vás má radši mazlení? Která z vás je víc citově založená? Která z vás má podle vás hezčí zadek? Já vím, co tam určitě dala. Která z vás utrácí víc peněz? Taková seznamka v podstatě. Která z vás častěji hraje orgasmus? Která z vás má podle vás hezčí podvozek? Je podvozek jen. Já nevím. Každý v tomto pořadu vždycky dostane 20 sekund, aby změnil svět k lepšímu. U vás se velice těším na to, jak ho změníte k lepšímu a doufám, že změníte k lepšímu po vašem takzvaně. Takže to přední kamera je vaše a změňte svět k lepšímu. Já to řeknu úplně jednoduše. Buďte lidi k sobě víc upřímní. Takže já proslov velký proslov. Takže nebuďte závistiví, mějte se rádi, buďte šťastný, přejte si všechno dobrý, vzájemně a myslím, že by to bylo super. Ale to asi tak nebude. Ale protože by pak nebylo jakože asi, to by bylo nudano. Ne, takhle. Já si myslím, ale... že kdyby nebyly tak takový komunisti, nebo jak to mám říct? Sociálně založený. Já si myslím, že kdyby tady nebyla taková závist, tak by to možná bylo lepší, ne, ale, kdyby prostě... ale to je všude. Prostě, no. Ne, není to všude, to tady je. Prostě. Ne, to si nemyslíš. Holky krásný. Já vám moc děkuji, že jste přišli. Moc vám děkuji, že jste na mě udělali čas. Jo, mimochodem ještě musím za jednu věc poděkovat. Já vždycky, když mám hosta, tak se vlastně o něm musím zjistit co nejvíc informací, takzvaně si ho progooglit. Takže díky, že jste mi vlastně včera zajistili docela fajn večer. Co jsme dělali? Jo, no, jo. Můžeme si o tom popovídat ještě. Google taky. A ty taky. Tofus
dostala bych tě na něho, ale já nemám sliny.